hlavně pautě, věřte mi nebo ne. Nevzal jsem si je, já jsem teďka rád. Takže doufám, že mě omluvíte a že to trošku přispěje k té neformálnosti, kterou doufám, že nějakým způsobem navážeme a že ten kontakt, a že to bude, doufejme, pro obě dvě strany zajímavá hodinka a čtvrt, nebo zhruba tak, jak podle informací by to mělo trvat. Vidím tu i některé známé tváře, takže doufám, že budete mít i dotazy, že se nebudete bát se zeptat na nějaké věci a já rovnou tou diskuzí trošku začnu, protože tím tématem je ten nový online katalog, neboli OPEC. My jsme ho nazvali jako verze 2.0. Samozřejmě nejenom kvůli těm, řekl bych, notoricky známému označení Web 2.0, ale také kvůli tomu, že je to skutečně pro nás jakoby zcela odlišný nový katalog oproti tomu klasickému, který předpokládám znáte a je používán na řadě našich knihoven. Tuším, že jich je dneska kolem asi 800 těch katalogů na internetu, takže divil bych se, kdybyste se aspoň s některým z nich nepotkali při svém brouzdání internetem. Ten úplně nový zbrusunový katalog, který dneska je tématem, tak právě proto teda i dostal to označení 2.0, protože skutečně je to radikální verze, jiná oproti tomu stávajícímu, nebo já říkám někdy klasickému katalogu, nechci říkat starému, to bych urazil svoje kolegy a sebe, když jsme ho dělali, ještě není tak starý. Nějaký problém? Já budu zatím povídat. Snažím se to trošku odpovídat. Takže dá se říci, že ten stávající katalog, který poznáte asi a který je, řekl bych, poplatný tomu období, kdy vznikal, to je kolem roku 97-98, tak už je skutečně přežitý a my jsme byli před problémem, před otazníkem, jak pokračovat, jak udělat tu novou verzi. Nabízali se několik postupů. Od takových, řekl bych, námětů knihovnic z menších knihoven, kteří říkali, tak nám to jenom přebarvěte, udělejte tam nějaký ty boční pásy a udělejte menu prostě vpravo nebo vlevo a prostě bude nová verze a ten vnitřek nechte jak je. Až samozřejmě po ten druhý pol, kde se mluvilo o tom, že prostě ta doba je už tak daleko, že třeba předělat ten motor a hledat jiným způsobem. Úplně jinak, než hledá ten knihovní systém, jehož data vlastně ten katalog prezentuje. To bylo dost, dá se říct, na první pohled, nebo takhle, pro ty autory toho systému, tohle ten druhý pol byl velký problém, protože jestliže máte napsaný nějaký hledací engine, který dobře funguje, a který máte v ruce, tak samozřejmě je to výhoda, protože jste schopni ho vylepšovat spolu s tím, jak vylepšujete ten systém. Jakmile ten engine vlastně nechcete použít v novém katalogu a vytvoříte nový engine, tak samozřejmě i ten vývojový tým, který ho tvoří, je trošku odlišný od toho týmu, který tvoří Klavius, tak se dostáváte do problému v okamžiku, kdy upravíte, vylepšíte strukturu toho knihovního systému, musíte opravovat dva ty engine. Jak ten starý, protože ten je použitý v tom vnitřním hledání toho systému knihovního, tak ten nový, který je vlastně v tom novém katalogu. Nicméně nakonec vítězila tahle ten pol druhý, to znamená skutečně celý ten katalog jsme jakoby napsali úplně znova pod dojmem nových trendů a samozřejmě i inspirací, o kterých na těch slidech doufám za chvíli uvidíte, budeme mluvit. A dá se říci, že jsme asi zvolili dobře, protože v dnešní době už skutečně je potřeba hledat jinak a vám to nemusím říkat, vy prostě ty principy webu 2.0 znáte a znáte principy moderních vyhledávacích nástrojů. A já doufám, že ten katalog, který dneska vlastně představuju a který je už v nějaké po 15-měsíční vývoji a má prvních asi dneska už 5 instalací, myslím tím reálných v provozu, takže prostě bude skutečně odpovídat tomu stavu, který je dneska v moderních webových sitech. Chci se zeptat teď na ten úvod, zvedněte ruku, kdo ví, o jakém katalogu mluvím. Kdo zná Carmen? Kdo ji viděl v reálu?
jeden tady, takže to nerozhodně. Pravo, levo. Dobře, tak aspoň dva, to by dělalo radost. Dá se říci, že my jsme jako velice taky bádali nad tím, jak brzo ten katalog prostě dát třeba, aby byl vyhledatelný v Google a aby prostě byl někde vidět, jo. Nakonec, jako docela bych řekl, že jsme se báli dlouho, protože hodně věcí se tam vylepšovalo ještě od toho, dejme tomu listopadu, prosince, když jsme si mysleli, že ta verze hotová, ta jakoby 2.0.0, ale nakonec jsme opravdu to primární představení udělali až 1. prosince a opravdu už ta zase verze byla pokročilejší, už tam byly nějaké věci další, takže ten vývoj toho katalogu pokračuje i samozřejmě v těchto týdnech a následující dnech těch nástrojů, kterými nějakým způsobem aktualizujeme ty stávající instalace, zatím moc není a naším snahem je, abychom, jakmile vydáme nějaký novější hotfix, aby jsme automatizovaně dokázali do těch jednotlivých knihoven ten update poslat a zprovoznit. Já mluvím pořád trošku víc o té informatice a o těch věcech, které se týkají toho softwaru a vývoje toho softwaru. Vy jste spíš podle mých informací zaměření na uživatelské prostředí a na uživatelské, řekl bych, ovládání aplikací. Až se dostaneme k obrazu, tak se doufám dostane i na tohleto. Na závěr toho úvodu bych ještě vlastně řekl pár slov o tom, kde ten katalog nějakým způsobem používají teda konkrétně. Jedná se teda o tu naši mateřskou knihovnu, což je Tábor. Jsme firma sídící v Táboře a veřejná knihovna v Táboře vlastně kromě toho, že to používá na svých webových stránkách, tak má zároveň tento svůj nový katalog již na těch svých interiérů, na těch elektronických katalozích nebo počítačích účovně. To je totiž asi největší průvěstný kámen, že, co vám budu povídat, ta designová část toho katalogu, dokud se, řekl bych, nedostane do styku s běžným uživatelem, lajkem, tak samozřejmě nemůžeme mluvit o tom, jestli je dobrá nebo špatná. My se považujeme za skoro knihovníky od těch 18 letech, co přijdeme v knihovně v Táboře a děláme software pro knihovny. Ty autoři, ten vývojový tým toho katalogu, to jsou zase spíš lidé, kteří samozřejmě mají designové cítění, mají nějakou svoji představu o tom, jak by ten katalog měl vyhledat, ale vypadat a jak by měl hledat, ale zase nemají zkušenosti s tou takový skupinou těch běžných uživatelů, těch běžných čtenářů, takže ti nám dají největší zpětnou vazbu, jestli ten katalog je dobrý. Ale to dnešní setkání právě chci využít i k tomu, abych od vás pokud možno získal nějaké reakce okamžité, jak se vám ten katalog prostě líbí, co byste změnili, co považujete za špatné, za dobré. Mám tady připravený sešit a tušku a budu si rád dělat nějaké poznámky, pokud budu. Takže teď už teda začnu k tomu vyprávění. I něco pouštět. Takže co nás dneska čeká? Povíme si krátce o té inspiraci, shrnutý zdroje, pak bychom si řekli nějaké hlavní vlastnosti, budou ukázky, nechci nějak dlouho teoreticky o těch vlastnostech mluvit, ale spíš vám chci naživo nějaké věci ukázat. Doufám, že technika už si vybrala svoji daně, že už teďka bude všechno v pořádku, kamera taky svítí, jede, je to dobré. Probereme si i možnosti nastavení, protože to je důležité. Vy jednak vidíte uživatelské prostředí, ale taky vám chci jako budoucím odborníkům, systémovým knihovnicím a knihovníkům ukázat tu administrátorskou část toho katalogu. Vy jste viděli, co je za oponou, co si může ten uživatel, správce knihovního systému nastavit. No, zmíníme se i o nějaké budoucnosti a plánech. Možná dojde i třeba v té diskuzi na nějaké komunitní vlastnosti, které máme sice v plánu, ale je otázka, jestli se už nazrál čas v tom je aplikovat. No a samozřejmě diskuze na závěr.
těm inspiracím, jednoznačně jsou tady ty tři zahraniční. Nevím, jestli znáte Axial Arenu, je to vlastně skandinávský systém, velice moderní, jakási nadstavba nad i různými jinými knihovními systémy, podobně jako Aqua Browser, který je asi notoricky známý a nemůžeme představovat. A velice zajímavý je i projekt hamburské knihovny, který se nazývá Beluga, nebo já to řeknu česky, že jo, to je ta taková ta velká ryba nějaká, nevím, jestli patří do nějakých těch, ale prostě mají ve znaku takovou tu balerybu nějakou, běluhu. A zajímavé na tomto německém projektu je, že ten používá technický prostředí, hardwareový ne, to oni jsou na to líp, ale softwareový prostředí a ty vyhledávací nástroje stejné jako náš systém. Mají tam na jejich stránkách jsou i zajímavé právě reakce na to, jak lidi reagují na ten nový katalog. Mají ho taky v nějakém testovacím provozu ze svého klasického katalogu a testují provoz. Labeling, předpokládám, nemusím představovat. Zase si dáme takový tenisový souboj. Kdo je uživatelem Labeling? Zvedne ruku. Jeden, dva, tady jsou jeden, dva, pardon. Tak zase je to tak na půl. Tak zase nikdo nevyhrává. To je v podstatě pro nás určitá inspirace z oblasti právě těch sociálních služeb, těch komunit čtenářů. Pak jsou tu ty tuzemské, určitě LKOL, kde jsou zajímavé věci, asi nejvíc inspirativní je VipTips, což je vlastně jakési napovídání určitým podobným titulům, které hledá ten čtenář v lokálním katalogu. Statisticky vlastně pořízená data, která jsou ve správnou dobu zobrazena správným uživateli. Městská knihovna v Praze, tam je zajímavý ten projekt MLP, který já tady nemám pojmenovaný, ale vy ho asi předpokládám znáte, to je www.knihovna4u, píše se to klasicky 4.u a potom .cz. Knihovna4u. Jak jsou výsledky toho Knihovna4u, to není mým tím, jako mám taky nějaké informace, nemoc optimistické, bohužel, fungování toho produktu. Nicméně doufejme, že je to pro nás i trošku poučení v tom, jakým směrem se dá vydat těch sociálních funkcí. Teď k těm základním vlastnostem, jenom krátce, on to uvidíte naživo, prostě hlavní změna je v tom, že uživatel nezadává, jaký údaj hledá, který ho zapisuje, ale prostě řeší to systém. A na základě toho je také důležité to, že systém rozhoduje o tom, jaké výsledky budou na první stránce, jaké na poslední stránce těch výsledcích. Takže je tam relevantní způsob vyhledávání, ohodnocení jednotlivých výsledků a seřazení podle relevance. Jednoduchost, no, snažíme se, abychom nezahltili toho čtenáře spoustou těch informací, které o tom dokumentu víme nebo můžeme zjistit. Snažíme se ty informace dávkovat a zobrazovat až po nějaké výzvě toho uživatele kliknutím. Myslíme si, že to je správný způsob k tomu, abychom zachovali v tom katalogu relativně přehlednost a jednoduchost. Co je tam takovéto základní prvek moderní, tak to jsou ty facety, my tomu česky říkáme řezy. Někdo si to samozřejmě nazve i jak chce jinak. Co je u nich trošku, řekl bych, lepší, než vidíte běžné facety, je to, že teda dovolujeme zaklikávat více facet najednou. Některé systémy, které s těmi facety přišly v té první době, tak tuhle tu možnost ještě nemají. Máme tam i zvláštní typy facet, jako zobraz pouze dostupné dokumenty, nebo naopak zobraz pouze nedostupné dokumenty. Takže není to jenom o tom, že by vám ty facety zobrazovaly, vlastně setřižovaly, zgrupovávaly knihovnická data, ale využíváme i některé další funkce. Co dalšího, tak to je takový ten oblíbený mrak slov, který jednak slouží čtenářům, ale důležitá věc je samozřejmě to i pro knihovníky, hlavně pro akvizici, protože o tom, co
čtenáři hledají, je určitě dobré vědět při nákupu nových knih. Technické vlastnosti, nevím do jaké míry vás tohleto moc zajímá, prakticky všechno je tu popsáno. Podstatné je, že ten nový modul je k dispozici pro servery buď Linux nebo Windows, víme oboje a to dřív nebylo, ten klasický katalog byl pouze pro Windows. A mínus je, že funguje pouze s SQL verzí Klavia, což je mínus z hlediska finančního, ale předpokládáme, že je to svým způsobem inspirace pro ty knihovny, protože my se snažíme vytvořit jakýsi obchodní model, který zvýhodní právě společný nákup toho katalogu a přechod zároveň na tu dražší SQL verzi. Technické vlastnosti na straně klienta, takže používáme libovolný prohlížeč, kromě těch tří jmenovaných, ještě rozšiřujeme, testujeme všechno na Chrome, svým způsobem i na Safari, nicméně podstatný a klíčový pro nás je Firefox 3.5, 3.6 momentálně, že jo, ta poslední aktualizace, Internet Explorer 7, 8, vidíte, že tady je napsáno o té 6C, to je prostě velký problém, protože ty vlastnosti toho katalogu neumožňují skutečně plnohodnotný provoz na 6C. Tady na tom počítači 6 je, tak já vám pak ukážu, jak to v té 6C vypadá. Prostě dlouho jsme, ještě tak do května v loňském roce, jsme tu 6 chtěli plnohodnotně podporovat, nicméně jsme zjistili, že jsou tam takové problémy v tom vykreslovacím engineu, že nejsme schopni to skutečně zajistit, aniž bychom zase nedegradovali ten katalog na úroveň prostě před 5-6 lety. Takže nakonec jsme tu šestku v podstatě pouze testujeme na čitelnost, ale je to prostě nepodporovaný pro lidi. Co se týká rychlosti, tak snažíme se trošku optimalizovat. Jednak je tam náročnější to přizazování obálek nebo obrázků těch obálek knih a tam jsme vázáni na server obálky knih.cz, který jinak funguje zatím bez problémů, musím zaťukat. A jinak bez tohoto servisu těch obálek ta knihovna samozřejmě může žít. Má možnost si ukládat ty obálky přímo do své databáze a využívat primárně svoje obálky. Nicméně řada knihoven využívá služby tohoto serveru. Celkem logicky. Jsou tam samozřejmě i ty řezy, to jsou ty facety, které se dotahují postupně a vlastně, aby neblokovaly zobrazení celé té stránky, tak jsou vlastně dotahovány později. Podobně tak jsou to věci jako hodnocení knih, recenze, jsou zase sekundárně zobrazování a uživatel už mezi tím čte začátek té strany. Chtěli jsme držet a taky držíme plně adresovatelné stavové URL, takže ten odkaz je pevný, můžete ho prostě kdykoliv použít znova, funguje, což je důležité. Snažíme se i pomoci našim handicapovaným spoluobčanům, takže snažíme se být friendly, nicméně není to 100%, máme tam ještě nějaké dluhy, protože v okamžiku, kdy čím víc použijete grafiky na těch stránkách obecně, i nápisy v grafice, tak samozřejmě zužujete možnosti toho být naprosto kompatibilní a optimalizovaný pro ty lety. Takže řešíme tohleto postupně a budeme se snažit to vylepšovat. To nastavení asi ponechám až si na vlastní ukázky. Všechno nastavení je webové, takže pokud prostě ten systémový knihovník je zrovna na dovolené a někdo požádá o nějakou změnu nastavení, tak to může provést klidně z nějaké kavárny v tom letovisku, kde zrovna je na té dovolené. Tak, praktická ukázka. Koukám, že tady je problém, že se nezobrazují ty odkazy.
já jsem si to naštěstí tady aspoň jedno najel, takže to předvedu přímo asi takhle. Tady máme jednu. A ještě vám ale hlavní ukázku předvedu na té naší testovací. Není tajná, nebudete, ona je taky na stránkách knihovny, takže to, co teďka vidíte, tak je testovací pokusný katalog v tom nejnovějším hotfixu, který je, není napojena reálná data, jsou tam asi možná půl roku stará data tábovské knihovny, nicméně je to nejnovější verze, takže prostě zatím jakoby předvádím na ní, no, koukám, že úžasně zhasnou rovnou zde, takže opravdu s tím dohlížečem to není. Musíme znovu rád, dobrá. Všichni jste tam ten textový řádek viděli, že? Aspoň na chvíli, no. Už asi nikdy neuvidíme. Musíme tenhle si taky zmizí, sláně kliknu. Teď? Nevím, proč tady teda zmizí. Musíme ještě takhle znovu. A už je. Jo, tak já jsem si kliknul sem a jsem si ten panel zavřel, tak je to dobrý. Já si budu koukat na ten monitor svůj spíš, než si prostě dávám. Takže, zadáme nějaký název. Já chci knížku houba, tak na houby. Objeví se mi nějaké výsledky. Rovnou říkám, že knihovnice velmi, jako myslím ty klasické ortodoxní knihovnice, doufám, že tady mezi vámi moc jich není. Nebudu se radši ptát, abyste zvedli ruku, to by jasný kdo nezve. Takže ortodoxní knihovnice a knihovnice jsou nešťastný z toho, že se tady objeví najednou nějakých 158 výsledků, protože oni mají pocit, že když posledně dělali nějaký přehled v katalogačních záznamech, tak jejich knihovní systém jim ohlásil, že mají jenom 100 záznamů, kde je to o houbách. Takže hrozný překvapení, že tady tenhle systém prostě najednou zobrazí třeba na dotaz Čapek, zobrazí 1200 záznamů. Mně to absolutně nevadí a předpokládám vám jako bůdovský generaci to taky vůbec nevadí, protože podstatné je dostat se k tomu, co vy potřebujete a hledáte. A pokud vám nepomůže ten standardní systém, kdy se vám teda ty výsledky podle relevance seřadí a samozřejmě ta vyhledaná slova, v tomhle případě to slovo houby, má větší prioritu, pokud se najde v názvu, o něco menší prioritu, když se najde v předmětových jeslech, v klíčových slovech, a o něco menší, o podstatně menší prioritu má, když se najde třeba v podnázvu nebo v anotaci a tak dále. Takže podle toho scoringu vám se řadí záznamy tak, že na vrchu jsou ty, kde to slovo je nejčastěji použito, ale nejenom nejčastěji, ale je použito v údajích, které v tom nastavení vyhledávání jsou jakoby oskorovány jako nejvýraznější, nejdůležitější, kde to jsou hlavně ty název a autor. No a ten uživatel postupuje dál tak, že se orientuje v těch facetech, aspoň tak by měl pokračovat. Takže já třeba mě zajímají kuchařky v houbách, takže si kliknu na kuchařky, no a rázem už mám 14 výsledků. A vidím facety dál, tak si dám třeba mě zajímají ty nejnovější. No tak si dám prostě nejnovější kuchařky, mám 2008. A vidíte, že dvěmi jednoduchými kliknutími dojdu k tomu, co jsem zhruba chtěl. Chtěl jsem prostě nejnovější ukázky o houbách. Takže tohle je podle mě to, co ten katalog ctí a proč jsme ho psali takhle. A teď jde o to přesvědčit tu knihovnickou obec, nemyslím vás, ale tu, která působí momentálně v knihovnách, že toto je budoucnost a že toto je to správné. Je jednoduché intuitivní hledání pro čtenáře. Takže tolik asi k tomu, jak vypadají ty facety, jak fungují. Samozřejmě ještě to můžu zkombinovat s tím, co je právě dostupné, co není dostupné, ale tady v té pokusné verzi nejsou výpučky, takže to celkem teďka asi neukáže nic pěkného. Co se týká toho detailu, tak v těch vyhledaných výsledcích, a
to je bohužel tak zatím trošku problém. Jsme narazili právě při zpětné vazbě na to, že knihovny, pardon, čtenáři, uživatelé je nenapadne kliknout buď na tu obálku, aby se dostali na ten detail, nebo na ten název. U toho názvu se toho moc nedivím, protože ten název, když ještě couvnu zpátky, asi nebude. Já udělám ještě jeden pokus, protože už to začíná trošku tady doufám zpět bude. Ano, to budu. Měl to mít vlastní Firefox. Takže tady v podstatě se vrátím zase k těm oblám teda, když jsme viděli. Máme trošku právě problém, že ty, co si nekliknou na tu obálku, tak si je nenapadne kliknout na ten název. Takže jsme se právě teďka nějak na nějaké poradě shodli, že to kliknutí na ten detail musíme zvýraznit, že není viditelné, nebo dobře. Pak se když tak těm, jestli máte k tomuhle hned nějakou reakci, to kliknutí na tu obálku prostě asi lidi nechápou, to se nenapadne, že na to můžou kliknout. A nás napadá jako jediný rozumný zvýraznit ten název, takže název bude velký, bude potržený, tučnej od dvě čísla větší font a doufejme, že už to bude pochopitelné. Kdyby vás něco tady dotaz, no prosím. Musím tady, jak tam máte tu rovošíku, tak to je, jestli můžu vyhledat nějaký literatou, že se to prodává, nebo to je registrace? No, taky to k tomu svádí. To, kde se to prodává, to bude tady na ostatních lincích. Tam jsou odskoky na e-shopy a kliknete a dostanete se do Euromedia Group a můžete si to koupit. Ale tady je to zatím jako nouzová, prostě už to taky víme, že to není dobrý, to je rezervace. Jo? Kdy ten čtenář prostě v knihovně nemůže, není běžné, že bych něco kupoval, ale on tu knihu chce si odnést. Že? Jestliže ta kniha je vručená, tak právě využije ten košík pro tu rezervaci. Ale není to ideální, už jsme navrhli ikonu jinou, rovnou můžu říct jakou, prostě složenou obálku, nebo ne obálku, kartičku na stole, když máte restauraci rezervé, jo, která nám přijde intuitivnější než ten košík. Takže to bude změna. Jinak si všimněte, že na tom detailu jsme se snažili i tak udělat jenom jednoduchý, takzvaný ten návěšťový výpis. Nemáme tam vlastně žádné ISBD, mnohým se to nelíbí, někdy brečí, že to tam má být. No, já se domnívám, že to tam ještě nějakou dobu nebude, pak nás stejně donutí, abychom to tam dali jako do nějaké záložky, tak jako tu máme třeba záložku Unimark, ale na ní ještě taky nic není, ale prostě knihovnice tam chtějí ty formáty jako mít, ale pro běžnou klientelu, běžných čtenářů je to samozřejmě k ničemu. Čtenáře zajímá, kromě nějakých těch detailů, to na jakých odděleních to je a jestli to je k dispozici nebo není. Takže tady už vidět, že prostě to k dispozici je. Po rozkliknutí je tam k dispozici, je tam vidět ta signatura, nějaké ty další UBT, to je to, co jsem říkal. V úvodu jednoduchost a teprve následně nějaká další složitost. No, když si najdu nějakou knížku, která má i hodnocení, já si pamatuju třeba na knížku, která se jmenuje Tma. Tak vám ukážu, co tam ještě na tom detailu vlastně navíc ty čtenáři mají k dispozici. To je tahle ta třeba. Tak vlastně tady v té diskuzi se potom může dotáhnout
nějaký ten efekt toho, koukám, jestli to něco není, on mě tady hlásí, že jsem přihlášen. Já jsem přihlásil, ale to by na to neměl mít vliv. Celkem se zkusíme přihlásit. A tady vidíte, ještě jsem chtěl ukázat něco jiného. Tohleto okno pro přidání příspěvku je tam právě v okamžiku, kdy jsem přihlášen, tak mi dovoluje zadat recenzi, nebo jenom aspoň, když ne slovní hodnocení, tak hodnocení formou těch jezdíček, tak jak znáte na jiných webech. To ukládání této části toho hodnocení těch příspěvků je centrální, to znamená, že všechny ty knihovny, které budou mít ten katalog, tak sdílejí mezi sebou a hodnocení online, takže z toho plyne, že jsou ukládány někde na nějakém centrálním serveru a odsud jsou vlastně jako webová služba právě dotahovány k těm jednotlivým záznamům. Takže to je k tomu. Přiznám se, že asi nejlíp budu ukázat to na tom táboře, kde bych dám hledání. Tohle už je ten táborský, vidíte, že tam je červený stín, červená barva. A tady ty nejhodnocenější knihy bývají vyobrazeny. Bývají. Nicméně. Ještě zkusím takto jednou. Jo, teď už je to vidíme. Jo, takhle vidíte vlastně, když ten katalog nastartuju znovu jako novou seanci, tak on mi v tom prostředku pod tím, aby tam nebylo tak prázdno, pod tím hledacím okýnkem, tak mi tam zobrazuje nejhodnocenější knihy. Ty knihy, které nejvíc 14 dnů hodnotil. Takže tam vidíte i počet toho hodnocení, právě mezi nimi je ta tma, ale přiznám se, že tam se mi to nezobrazilo, protože to bylo zřejmě asi jiné vydání, netuším, vidíme, doufujeme tady hodnocení. Takže ta komunita těch čtenářů, uživatelů toho katalogu si může mezi sebou teda vyměňovat tyhle ty informace. Můžete, kromě toho, že si přečtete, tak můžete vyjádřit, jestli se vám ten příspěvek líbí nebo ne, jestli s ním souhlasíte, to znáte z jiných různých diskuzních serverů. A je tady i takový ten policajt, který slouží k nahlášení nevhodného příspěvku. Takže tam je to zatím nastaveno tak, že pokud od tří různých uživatelů přijde kliknutí na ten daný příspěvek, tak je ten příspěvek automaticky z toho odstraněn. Uvidíme, jak to bude dál. Jinak ten nejlepší komentář je vlastně ještě zvýrazně nahoře. Pokud by byl nějaký hodnoce negativně, tak je tady v této místě zase naopak ten palec dolů červený a je tam zase ten nejméně hodnocený komentář. Takže tolik k tomu. No. Jinak v tom detailu, jak jste se zmínil do košíku, tady je link na Google, takže se můžeme podívat, co nám nabízí Google Books, jo, tady jsou taky nějaké informace. Samozřejmě pokud existuje plný text, což u zahraničních existuje, tak si můžete rovnou přes Google podívat a přečíst. Google tady nabízí, že pokud jsou i recenze a tak dále. Je to otvírané v novém okně, takže já se vrátím zpátky na ten náš katalog. Pak jsou to ještě zajímavé takové malinké ikonky, všimněte si tady u toho předtím nefem, je takové dvojité V, takové bublině. Na něj kliknu, tak to je odkaz do Wikipedie. To je věc, která už byla ve starém katalogu, pardon, v klasickém katalogu. Nicméně je to oblíbená funkce a není to jenom u autorů samozřejmě, ale je to i u předmětových hesel, u klíčových slov. Takže pokud někdo neví, co to je sci-fi, tak se velice snadno dozví. Tohle to nezajišťuje přímo ten katalog, ale to zajišťuje ten knihovní systém, protože on má jakýsi démon, jakýsi scan v noci, kdy vlastně na té Wikipedii si dohledává ty stránky. Už jsou vlastně navázány v tom katalogu trvalo. Takže se zobrazují opravdu jenom tam, kde ta stránka Wikipedii existuje. To jsou takové nějaké další věci v tom detailu. No. Vidím, co ještě dál. Snad
On si měl ukázat ty ostatní linky. Tady nejsou ještě moc nastaveny, na tom standardním katalogu už jsou. Na tom klasickém, kromě těch e-shopů, jsou tam připraveny linky na souborný katalog Národní knihovny, na souborní katalogy SCATu, což je ten katalog, který združuje ty naše knihovny. Můžete tam mít libovolný další link, některé knihovny si tam dávají třeba i samotný Google link na to, vyhledat tu danou knihu na Google, tak dále. Podobně tyhle ty linky se vlastně v tom standardním katalogu, v tom klasickém objevují v okamžiku, kdy ten hledaný řetězec prostě nenajde. Tenhle ten současný katalog se teda chová tak, že... Tam zadám nějaké takové úplně nesmyslné slovo, tak mi vlastně zobrazí nejbližší slova podobný názvu, který vlastně jako by mi poradí, pomůžou. Jo? Tohle je dobrý, když tam někde někdo dá opravdu úplně tvrdý, i tam, kde vůbec nemá být, tak vlastně o to většinou nakopne tak, že tady pochopí, že má zájem něco jiného. Ale tady předpokládáme, že vlastně budou taky ty odkazy. Tady teda to věc, tady, pokud se to zadej dobře, tak tady ta věc není, tak jedním kliknutím se už dostanete do Keslinu a vyhledáte v souborném katalogu Keslinu nebo do Jibky. To je jenom o tom, co si tam tak měl nastavit. Omlouvám, že to není celé. No, kromě toho samozřejmě existují klasické rejstříky, také knihovní systémy mají, takže prostě autorský rejstřík, že si bez problému můžu takhle najít jakýkoliv autora, vidím tam počet těch záznamů, který v něj jsou, a kliknutím prostě jsem vyhledaný. Nevím, co bych ještě snad, ty RSS kanály, nevím, jestli jste si všimli, ono to tady moc vidět není, já zkusím tady na tyhle ty. Tady je vidět vlastně RSS kanál na novinky, jo, protože ten horní panel zobrazuje automaticky vždycky nejnovější novinky, takže takhle si to můžete dát do čtečky přímo nebo do nějakého vašeho portálu. To je asi celkem taky běžná věc jiných systémů. No, jsme mluvili zatím o tom googlovském hledání, nicméně pro nějaký typ profesionály je tady jednak tohleto rozšířené hledání, které trošku simuluje ten stávající klasický katalog a dovoluje vlastně vyhledávat podle nějakých pěti těch nejhlavnějších kritérií, anebo je to kombinované, které už vlastně nabízí kompletní vyhledávací formulář s podmínkama, logickými vazbama AND, OR, případně NOT. To je věc, která je asi ve všech katalozích běžná, tak i tady je to, ale je to až skutečně na té další úrovni. My se budeme teďka zaměřovat v tom dalším vývoji na to, aby čtenář, který se přihlásí do toho systému, tak aby se mu vlastně nastavilo to prostředí tak, jak on chce. To znamená, on si bude moci právě říct, že chce, aby po přihlášení se mu nastavilo třeba to pokročilé hledání. Může si rovnou říct, jaké chce řazení, v jakém druhu fondu chce vyhledávat. Knihovna totiž nabízí hledání v několika těch variantách, jednak podle druhu dokumentu, jednak podle poboček a tak dále. Takže on si může nastavit preferenci už těchto výběrů. Může požadovat i nějaké další nastavení, podrobnější. Uvidíme, jak moc se tohleto projeví. Nicméně důležitá věc je, že tohleto nastavení budeme ukládat do databáze a nebude vázáno nějaký cookies na ten daný počítač. Takže ať se budete přihlašovat odkudkoliv, tak vám se to nastavení projeví. To je důležitá věc. No, ukazovat prostě konto ve výpůjčkách, samozřejmě všichni předpokládám znáte, rezervace, jestli nějaké poplatky a tak dále, to všechno samozřejmě jako v klasickém katalogu je. Možná některý ještě zajímá ta další věci v té horní liště, tohleto zúžený a široký, tím se rozumí právě jakoby
šířka té obrazovky, víte, že mě to teďka tady dělá problémy, já mám dost velké písmo, kdybych si to přes kolečko míž zmenšil, tak samozřejmě to tam vyjde celé. Tohleto white rozšíření to je pro vlastně takové ty širokouhlé monitory 16:9, kde chcete nějak víc využít tu šířku, tak je tam jakási optimalizace zobrazení pro tyhle ty typy monitorů. Jinak prostě základní jakoby rozlišení, který to potřebuje, je 1024 po té šířce. Jo, to je prostě nejmenší běžné rozlišení, na které to vyvíjeno. Když máte větší, tak samozřejmě se to může nějakým způsobem upravovat. A jak se to upraví, to je právě daný tím, jestli použijete tu ikonu široký nebo ne. Sami si to pak zkuste na nějakých vašich monitorech, jak to funguje. Tak, to je tohle. Já se zase asi malinko vrátím zpátky k tomu slideshow, kde jsme úplně neutekli. No, co dál připravujeme? No, připravujeme, to už je v podstatě skoro hotové, a to je vyhledání čestinských tvarů, takzvaný lematizátor. Je to docela těžká věc. My jsme samozřejmě si neměli jsme takovou ambici, abychom to nějak řešili sami, takže máme vlastně nakoupenou technologii od Leagay, což je mimochodem brněnská firma, která dělá slovníky a prostě dělá různé korektory a tak dál. Takže v té pokusné verzi už je ten lematizátor implementovaný jako první teďka na zkoušku. Výsledek je takový, že vlastně, když někdo zadá, jak ji zase ukážu, nejlepší. To tady mám v tom mraku, myslím, tady. Sváně, věřte, všichni znáte Ota Pavel, Smrt krásných srdců, tak já tady mám natestováno takhle, když to někdo přesně nezná ten název, jo, tak Smrtí krásného srdce, vám to prostě tu knížku najde. Ono to potržení je sice jenom to smrt, protože on to ještě ten indexátor neví potrhnout, ale ta relevance vyšší u této knížky je právě daná tím, že on vlastně češtinsky použil jakoby základ slova, ten zindexuje pro všechny ty názvy a při hledání hledá nejenom ty vlastní slova, ale hledá zase i základy těch hledaných slov. Takže relativně by měl zajistit to, že když ten, kdo se ptá, nezadá správně v určitém pádu to slovo nebo v určitém čase u sloves, tak se to přesto vyhledá. Takže lematizátor jako jedna z věcí. Integrace Z3950 klienta, to je plánováno zhruba na květen, kdy vlastně budete mít v rámci toho detailu i externí vyhledání, dotáhnou se sekundárně další výsledky z nějakých externích zdrojů. Zase bude na tom, aby systémový knihovník nastavil ty příslušné zdroje. Obsahy knih a BibTips, to jsou věci, které zase už dneska částečně fungují. Když se zase vrátím sem, já si pamatuju knížku Kotláři. Myslím, že to tady budu mít dobře nastavené. Ano, tak tady někde by měl být, ano, obsah, jo, kliknutím na ten se vám vlastně natáhne obsah. To je hlavní zásluha samozřejmě Národní knihovny a toho projektu TOC, který skenuje ty zajímavé obsahy a nabízí je v rámci svých záznamů. To je tohle, ten BibTips, ten se tam samozřejmě ještě teďka plánuje, ještě nevím. Dispozici, zase bude pravděpodobně přes ty obálky knih vůbec. Server obálky knih, předpokládám, znáte a ty jeho další funkce, které se plánují, ale to jsou velice zajímavé a určitě s tímhletím servisním budeme spolupracovat. Mapa půjčovny s vyznačenou cestou, to je věc, která kdysi byla už v DOSovém katalogu, někdy v tom 95. 6. v podobě jakýchsi semigrafiky a křížku. Teď se to vrací v tomhle novém katalogu formou už nějakých moderních pěkných fotografií, které přesně ukáží cestu od toho elektronického katalogu k tomu regálu, na kterém ta kniha je. Takže tohle to plánujeme.
A o tom ukládání nastavení pro uživatele jsem hovořil, takže to je jasné. Teď je asi i čas na to, abych se napil a zeptal se vás, co si třeba myslíte, že podle vás je funkce, která by v tom katalogu byla pěkná a zatím jste o ní neslyšeli. Se přihlášte. Prosím. Já bych si chtěl dostat, jestli jste neuvažovali třeba o jiným způsobu řazení, nejenom podle relevance, ale třeba podle vzčovanosti nebo podle toho, jak to přijde do fondu, jestli třeba jenom knižky, které přijde do fondu, kde je posledního měsíce, jestli by taková. Tak děkuji za dotaz. Prakticky je tam určitě to, že když si kliknete na ty novinky z naší knihovny, tak se vám přesně takhle objeví novinky za poslední 14 dní. Ten počet dní si můžete nastavit, zkrátit, užit. Samozřejmě, že tohle není ještě dokonalý. Chceme tam mít aspoň možnost zadat jedno klíčové slovo nebo heslo jednoho autora, prostě jeden ten výraz, protože lidi třeba čtou věci o kaktusech a je nezajímají novinky všechny, ale jenom ty konkrétní. Je na to rovnou, vidíte tady značku RSS, takže vy si to můžete dát do vaší čtečky, pravidelně odebírat novinky už potom za konkrétní téma. Co se týká toho indexového řazení, té relevance, to byla ta první část toho dotazu, tak připravujeme teďka to, že ta relevance, což je tenhle ten teploměr, předpokládám, že vám to asi došlo, tak relevance u těch vyhledaných záznamů, když si takhle dám mefa, kde tam bude něco, kde ta relevance bude klesat, vidíte, že tady prostě je nižší, 0,63, tady je vysoká, 1,2. Ta relevance je ovlivňována už dneska tím, jestli ta kniha je hodnocená nebo ne. Hodnocená kniha, jak to i tady vidět, je předřazená, protože zvyšujeme jí skóre, protože ji nikdo paní hodnotí. Podobně v tom indexátoru máme upřednostněny malinko o nějaké procenta v tom hodnocení z knihy vydané v poslední 3 roky. Ale nemáme to u beletrie tolik, máme to víc třeba u naučné literatury. Tam je to, řekl bych, zvýšení toho skóre větší, dáváme s vámi větší prvů. Té naučné literatury je to důležitější, tam většinou chtějí to moderní, to nejnovější. Takže děkuji za dotaz. Má někdo další, co by postrádal u takového katalogu? Zajímám se tam, jestli funguje to RSS i pro konkrétní dotaz. Ano. Takže, tady asi k tomu, já se zase vrátím, co tam mám dál. Máme čas. Tak pro ty komunity čtenářů, my jsme vlastně kromě toho hodnocení, co jste tam viděli, ty hvězdičky a to psaní těch recenzí jakoby, a zároveň hodnocení těch recenzí, kdo to považuje za kvalitní názor a kdo ne, tak to jsme považovali jako takový první hozený, jakoby, hozený kapesník nebo hozenou rukavici těm čtenářům. A podle toho, jak to budou používat, tak chceme v tom pokračovat. A co nás napadá, je to, že chceme po přihlášení tomu čtenáři nabídnout takzvanou osobní poličku knih. To má právě tak Google Books, jednak Library Think a máte tam možnost přidat vlastně kteroukoliv vaši oblíbenou knihu z toho katalogu a pak třeba oznámím, když prostě jste někde u netu a nemůžete si vzpomenout, jak se to jmenovalo, jak jste to četli, no tak najdete do toho konta, že přihlásíte se a na té police to hned najdete, vaši oblíbenou. Tohle je první krok. Další krok, který plánujeme, je vytvořit si jakési komunity určitého zaměření, jak se mluvil třeba o těch kaktusech, tak kaktusáře, kteří by měli takovouhle poličku společně. Ať jsou z Ostravy nebo z Aše, tak by se vlastně přihlásili do téhle komunity kaktusářů a v rámci té komunity by byla takováhle polička knih. A v té poličce oni by mohli přidávat svoje oblíbené knihy, které se týkají toho tématu, ale ono taky často třeba v těch komunitách vycházejí takové ty různé vlastní náklady, takové ty různé prostě výtvory domácí a i
třeba se právě do té knihovny dostanu, ale jenom do té jedné knihovny, kde vlastně chodí ten dotyčný autor, který tu knížičku vydal, tu mini publikaci, nebo je to dneska na webu, že jo? Je to jenom formou linku, je to elektronický dokument. Tak na té poličce by vlastně mohli ti členové té komunity se navzájem informovat o tom, že nějaká takováhle věc existuje. Mohli by vlastně o tom dát vědět. To vidíme jako důvod, proč by taková polička knih měla v rámci té komunity význam a mohla by být používána. Tohle už trošku vyžaduje zprávu, takže počítáme s tím, že zase na bázi té naší platformy my máme že sdružení uživatelů knihovních systémů, které má svoje placené osoby, kteří vlastně pro to sdružení pracují, takže ti by vlastně mohli spravovat a kontrolovat, vytvářet takovéhle komunitní poličky a mohli by nějakým způsobem pomáhat těm uživatelům se do nich zapojovat. Zase to celé plánujeme na té celostátní úrovni, to znamená, ne, že si takovéhle komunity bude vytvářet jedna určitá knihovna, ale budou je sdílet všechny knihovny, které používají náš systém. Chceme linkovat na LibraryThink a chceme, aby ti, kteří tam mají to své konto, aby si mohli do toho svého LibraryThink prostoru přidávat svoje knihy z toho našeho katalogu. Podobně, pokud máte takovouhle nějakou osobní poličku na Google Books, jako mám třeba já, tak taky plánujeme, už oslovili jsme lidi z Google Books, aby nám poskytli nějaké jasné API, ale existuje API, jak snadno nalinkovat, víceméně snadno, nalinkovat tu nově přidávanou knihu, takže na jedno kliknutí se vám přidá do té vaší poličky Google Books. Takže to je tohle, no, ukládání záložek, to je moderní věc na spoustě jiných webů, zatím jsme to ještě taky neimplementovali, protože samozřejmě záložku na určitou knihu můžete taky považovat za dobrou věc, takže je to moderní, taky plánujeme, že tam v rámci toho detailu budete mít možnost na ty nejznámější záložkové systémy si tu záložku udělat. Tak tu mám nějaké věci pro vědecké knihovny. Dá se říci, že už tady bylo řečeno o tom té integraci ze klienta, na možnosti vlastně integrovat nějaké další externí zdroje. Chceme dát k dispozici formulář na jednak zhotovení rešerže, kterou prostě zadáte tím, že vyplníte ty stávající prvky v tom hledací formuláři, v tom kombinovaném, ale protože vám to ještě nestačí, chcete tu rešerši od toho knihovníka odborně zpracovat, tak ji vlastně pošlete té knihovně, tomu knihovníkovi, aby ho mi vypracoval. Chybí tu snad ještě taková obecnější věc, a sice zadání požadavku na dokument, který ten čtenář sání v té knihovně, katalog ho nenajde, kniha není k dispozici, protože ji vůbec knihovna nemá. Sice vám to nabídne odskoky někam jinam, ale když jste čtenářem této malé knihovny, chcete si ji půjčit, získat tu knihu z té vaší knihovny. Samozřejmě existuje NVSka, ale může to být zároveň impuls pro tu knihovnu, aby tu knihu koupila. Takže chceme v rámci katalogu mít jednoduchý formulář na zadání požadavku na objednání nebo koupení, získání té knihy. Tento formulář povede rovnou do vlastně akvizice, kde se to objeví jako desiderátum v akvizičním modulu a bude na knihovnici, aby se zařídila podle toho, jestli uzná za vhodné. A pokud ano a tu knihu bude objednávat, tak zase představa naše je, aby to mělo skutečně ty prvky webu 2.0, že po přihlášení toho čtenáře, který takový požadavek vznesl, tak se mu v tom jeho kontě už objeví informace, váš požadavek je vyřizován a kniha je objednána. V okamžiku, kdy je zapsána, dodána, tak se mu vlastně zarezervuje a on ji jako první bude mít k dispozici. Takže tohleto provázání, ta komunikace čtenáře s knihovnou po této rovině je také plánována. Tak, pak je taková skupina funkcí, která zatím je opravdu spíš ve výhledu,
A je otázka, jestli vůbec dělat, protože tady se v republice rozvíjí podobné projekty, které se snaží malinkým knihovnám, které nemají na to, aby vytvářely vlastní webové stránky, pomoci. Takže existují jakési šablony, ať už na té původní staré klasické HTML konvenci, anebo nové na bázi nějakého open source redakčního systému. A knihovny takovouhle možnost mají. Nicméně se domnívám, že i když nechceme suplovat homepage, knihovny a všechny další stránky, které ta malá knihovna potřebuje, kontakty, otvírací doby a tak dále, to samozřejmě v rámci knihovního systému dělat nechceme, tak určité ty obsahové věci v tom systému jsou a ne vždy se na těch katalozích objevují, nebo teď už ani ne na katalozích, ale formou webové služby právě umístit ty věci, které jsou tu na tom sajdu popsané, mimo ten katalog na stránkách knihovny, na homepage knihovny, v nějakém bloku. Takže pokud ta homepage je řekl bych moderní a používá portlety, tak vlastně portletovou technologií můžete v určitém místě právě umístit třeba ty výročí, což ten systém v podstatě eviduje, protože v každém knihovním systému nějaké regionální knihovně udržují bázi regionálních autorů, takže vědí přesně o tom, že kdy se jejich rodáci a významní lidé narodili, umřeli. Takže ideální pro to umístit tuto informaci na homepage knihovny v nějakém bloku aktualit a tak dále. Samozřejmě ty články aktuality, pokud máte redakční systém nasazen pro webovou stránku knihovny, tak je píšete přímo redakční systém. Ty menší knihovny redakční systémy mají pevné stránky, stránky, které prostě se tíží pro ně aktualizují. Takže pokud v tom bloku bude možnost zadat takový portlet na aktuality, tak je vlastně ta knihovnice může zadat do klávia, do systému v podobě jakoby článku, jakýsi zvláštní druh dokumentu. A z této podbáze se vlastně může publikovat do toho webu ve formě těch novinek. Výhodu vidím v tom, že je to pro ně prostředí, do kterého pracují denně. V tom knihovním systému pracují denně, když katalogizují knihy, určují, kdežto aktualizovat web přes nějaký frontpage nebo přes nějaký podobný nástroj, pro ně může být problém. Pokud to dělají jednou za měsíc nebo ještě méně často, tak si nespomenou, nedokážou si vzpomenout, jak tu věc ovládat, jak to nastavit. Takže určitá varianta, jak vlastně by mohl knihovní systém a tento nový web pomoci s aktuálností těch webových stránek. Co se týká tady těch upoutávek, banerů, linků, tak zase v tom katalogu je plánováno, je tam jakýsi prostor na to, je to tady tohleto místo, kde se předpokládá v té administrativní části již je připraveno vlastně možnost nahrání banneru, jak byl teďka nějaký ten týden knihoven a tak dále, tak tyhle ty důležité věci knihovna ně upozorňuje na svých domácích stránkách, ale není problém, aby byl na ně odkaz a důležitý takovýhle údaj byl i na vlastně stránce katalogu. Podobně je teda ta prezentační část, kde zatím teda máme třeba právě odkaz na SCAD, na tu naši vlastně komunitu knihové, který vlastně s námi spolupracují. Podobně tady může být jakákoliv spolupracující firma, která té knihovně dodává třeba knihy, že jo, nebo nějaké další služby a tak dále. Takže tento katalog už je připraven na reklamní prostor, který jednak vytváří vlastní knihovna a jednak je tam sdílený reklamní prostor, který je zase centrálně k dispozici a je zase otázka jenom vytvořit platformu, která by těm knihovnám, které používají tento katalog, umožnila komunikovat s těmi zájemci o tu inzerci, o tu reklamu. Tak, to jsou tyhle věci. No, teď už tu mám takové věci spíš k tomu, abyste věděli, jak vlastně pracujeme my jako vnitřně, jako programátoři, nevím, v jaké míry vás to zajímá nebo ne, tak v podstatě i pro nás tím, že jsme zahájili ten vývoj vlastně v novém týmu, řekl bych, že autorům toho věkový průměr
autorů toho katalogu je 22 let, takže to je prostě o mnoho méně, než je nám jako, jako původnímu týmu vývojářů Klavia. A ono to právě přineslo nám hrozně nových věcí, právě získá firemní komunikace a řekl bych řešení těch vnitřních problémů. Takže využíváme jednak nějakou vývojářskou wiki, která vlastně obsahuje nejenom informace skutečně vývojářské, ale i servisní a obsahuje dokumentaci servisní a nějaké další poznatky, které se týkají nasazování toho katalogu. Je tam i sledování vývoje, webový zase open source produkt, který nám vlastně dovoluje velice rychle vytvářet tikety k jednotlivým problémům v tom katalogu a ty tikety umisťovat, předávat konkrétním autorům, kteří jsou členy toho týmu a oni je řeší, případně zase předávají jiným dalším kolegům a tak dále. Takže to je taky důležitá věc, kterou využíváme. No a takové to pískoviště, takové ty věci, které prostě řešíme k designu, k nějakým dalším, řekl bych, funkcím, tak jednoznačně píšeme si prostě věci v rámci Google Docs, protože jsme schopni tam všichni okamžitě začít prostě si to navzájem přepisovat, abych tak řekl, a měnit, to je důležité, protože takové ty původní metody, kdy vznikají různé verze dokumentů, to není ideální, ideální je se skutečně, nevede to rychle k cíli, tohle to vede skutečně rychle k cíli. Potom samozřejmě i chceme něco připravit nového pro uživatele, takže pro celý Klavius vzniká teďka, bude to představeno v květnu, list server na vlastně produktu Kerio, mail server, na kterém vlastně chceme všechny uživatele Klavia oslovit, nabídnout i tuto konferenci, aby se mohli prostě vyjadřovat a schánit navzájem podporu svým určitým požadavkům na nás. Zatím jsme tuto věc neměli a chceme ji aspoň tuto formou těm našim klientům knihovnám nabídnout. Takže to je asi všechno. Na závěr je taková věta, kterou jsme si tak nějak dali všem, když jsme tyhle ty slidy dělali pro knihovny, aby se nebáli, že to není úplně velká změna, ale ona to je změna, je to svým způsobem revoluce. Já to teďka říkám pod dojmem těch posledních týdnů, kdy mluvím s těmi knihovnami, který si ten nový katalog už koupili nebo prostě aspoň se na něj podívali. A máme obrovské problémy je přesvědčit, že ta cesta je, že to, co jsme udělali, že je to lepší než to, co oni mají. Je to velmi těžké. Tím bych asi skončil a snad ještě jednu větu, že teda doufám, že vy to považujete za jakýsi krok dopředu a že až se dostanete do těch informačních organizací a do těch knihoven, takže už ten problém mít nebude.